Dobrý. Já jsem říkal, přilipně ten kabel. Ty máš takový štěstí, že to je v tomhle, kámo. Čau, já jsem Seneček 11 a se mnou je tu Mikey to. Ho amigos. A my jsme z Gamekeeper.cz a my vás vítáme u takového upgradeovacího videa, kde si nainstalujeme nové věci, které jsme v předchozích dnech unboxovali a také si to otestujeme a porovnáme s naším předchozím kompem. Hej, nechce to nějaký místo, kde my se dnes si pokládali ty věci? No. Takže to budeme držet. Oh,
V části tohoto videa si otestujeme výkon našich nových procesorů, a to v kombinaci s našimi novými paměťmi a taky základními deskami, na které jste na tohle to všechno prostě jste mohli vidět unboxing v minulých dnech. Jako první v tomto testu si ukážeme render videa, které bylo v 1080p 60 fps, mělo 30 vteřin a bitrate byl nastavený na 16 megabitů. Jedná se o video ze hry GTA 5, kde byla facecam s greenscreen efektem, což znamená, že to bylo poměrně docela dost náročný, a jak můžete vidět, tak ty rozdíly byly opravdu veliké. Tenhle ten test jsme měřili celkově dvakrát, na grafu můžete vidět oboje měření a potom jsme z toho vzali průměr, aby to bylo takový odpovídající. A jak sami můžete vidět, tak nárůst, zvlášť oproti mýmu starému procáku, je tam opravdu skoro jednou tolik, nebo spíš skoro jenom polovina sekund trvá ten render. Takže jako opravdu hodně velký nárůst, ale samozřejmě i oproti Mikeytovýmu staršímu procáku AMD FX 8350 je tam hodně velký nárůst. Pokud byste se divili, že mezi našima procesorama je rozdíl jedna vteřina, tak to je spíš jen tak odchylka měření, protože máme opravdu stejný výkon, stejný rámky, stejný základní desky, stejný procesory, stejný SSD disky, akorát jediný, co máme rozdílný, tak jsou harddisky nějaký. Z čehož vyplývá, že render videa by měl trvat zhruba dvakrát tolik, jako je jeho dílka. Možná si někdo z vás říká, že má třeba i míň výkonný procák nebo míň výkonnou grafiku a má lepší časy renderingu při stejné kvalitě, tak je to z toho důvodu, že nám z nějakého záhadného důvodu nefungují CUDA jádra při renderingu, takže pokud by nám fungovaly, tak by to mělo být tak ještě o polovinu míň tyč všechny časy. Což sice nechápeme, ale hold je to tak. Každopádně ten rozdíl v tom renderingu tam vidět je. Na tomto grafu ještě můžete vidět porovnání délky renderingu vůči délce videa s tím, že čím je to číslo nižší, tak je to lepší. Když byste měli 100% tadyhle v tom grafu, tak by to znamenalo, že by trvalo 30 vteřinový tohleto video 30 vteřin vyrenderovat, když to trvá 60 vteřin, tak je to 200% logicky. A tak dále, takhle to tady vidíte přesně porovnaný. Další test, co tu máme, tak je benchmark 3D Mark Firestrike Ultra, kde jsme si to otestovali ve 4K rozlišení. Na tomto grafu vidíte, že skóre je v bodech, a což znamená, že když máte větší, tak to samozřejmě znamená lepší. Co se týká celkového skóre a grafického testu a taky kombinovaného testu, tak tady jsou body cca stejný a nárůst tam v podstatě není žádnej. Dokonce u mě tam je trochu u toho grafického testu pokles, ale mělo by to být jenom v rámci nějaký chyby měření a tak, a z nějakých nevysvětlitelných důvodů, ale prostě tam by to asi mělo být zhruba stejný, protože jsme zvolili test v rozlišení 4K, tak tam to nejvíc brzdí grafická karta, takže tam to moc vidět není. O moc víc zajímavější je ale procesorový test nebo physical test, a tadyhle můžete vidět, že je už ten nárůst opravdu velký. Je to cca jednou tolik vyšší skóre u těch procáků, s tím, že co doteďka nechápeme, tak zase tam je rozdíl asi
cca 1500 mezi našema procákama, i když to máme úplně stejný. Takže to berte asi tak, že někde v tom rozmezí se to tak pohybuje a jak to vyšlo, je to možná ještě třeba způsobený tím, že Mikey to má čistou instalaci Windowsu, tak třeba to nějak na to mohlo mít trochu vliv, ale zas až tolik to mi nějak nepřipadá, takže spíš to berte, že to taková nějaká průměrná hodnota mezi tím by mohla být tak reálný výkon těch procáků. V tadyhletom testu si vlastně porovnáme všechno, co my ve skutečnosti děláme, takže máme tady už i benchmark test v PC Marku, a to konkrétně Adobe Photoshop Heavy, a zde máte uvedené skóre v sekundách, čímž pádem samozřejmě čím je to číslo menší, tak je to lepší. Jak jistě vidíte na grafu, tak ten rozdíl oproti našim starým procesorům je skoro dvojnásobný. Předtím nám to trvalo zhruba 2,5 vteřiny a teď to máme zhruba za 1 vteřinu hotový. Ten rozdíl mezi našima procesorama doteďka tomu nerozumíme, protože je to prostě divný, občas to vyjde tak a občas tak, a je to možná tím, že jsme třeba neměli stejný verze těch Photoshopů, ale i tak by to přece jenom mělo být zhruba stejný, takže doufáme, že to nějak nevadí. Jako další už tady máme konečně herní test z GTA Online, kde máme nastavený MSAA na 8x, což aby to bylo plynulý 60 FPS, tak by to muselo zvládnout třeba 980 Ti, a i tak to není jistý. Každopádně, jak vidíte, tak ty rozdíly oproti těm starším procesorům u toho minima jsou opravdu velký. U toho průměru, což teda nechápeme, to není zas tak, ale bohužel za to nemůžeme, my jsme neudělali žádnou chybu, takže vidíte, že tady opravdu ty změny u toho minima, které aspoň minimálně jsou. Jak sami ještě uvidíte v následujícím grafu, tak procesory to momentálně vůbec nebrzdějí. Tyhle ty procesory, já si myslím, že by to nebrzdili ani třeba s tou GTX 980 Ti, ale každopádně momentálně to naráží na limity už grafických karet, ale co je prostě divný v tom průměru, že AMD FX 8350 vyšlo trošku výš, ale je to hlavně způsobený asi tím, že je to opravdu test z reálného hraní GTA Online a tam prostě nikdy to neuděláte, aby to bylo všechno úplně stejný, protože prostě někdy se tam někdo jinak pohne, někdy se tam něco jinak stane, a proto je právě mnohem líp se dá orientovat podle toho benchmarku vestaveného, který si ukážeme za chvilinku. Minimální hodnoty FPS, podle toho se dá už trošku to brát víc jako, protože tady můžete vidět, že pokles procesoru AMD FX 8350 je opravdu dost vysoký, ale zase třeba jsme museli z těch testů vyřadit některé hodnoty, protože pak se třeba stalo, že když jsme tam umřeli v tom testování, tak klidně tam klesly ty FPSka na nula, takže by tadyhle v tom grafu musela být nula, což by bylo dost divný, takže prostě některé extrémní hodnoty to chtělo vyřadit, ale tadyhle to je takový reálnější to minimum, a tady se v tom prostě můžete víc orientovat, jaký tak ten reálný výkon to má. Jako poslední si otestujeme herní benchmark, který je vystavený ve hře GTA 5, s tím, že tu můžete vidět počet snímků za sekundu, takže logicky, čím jsou tyto čísla vyšší, tak je to lepší. Jak jste si možná všimli, tak na grafu nemáme ty staré procesory, protože už bohužel nemáme k dispozici, a ten test jsme dělali vlastně až potom, což nás trošku mrzí, protože jsme to aspoň mohli porovnat, ale to už bohužel nezměníme. Každopádně, jak vidíte, tak první graf tady máme s vyhlazováním 8x, kde ty FPSka nejsou úplně stabilní, kde to je prostě, není to ani 40 FPS, není to ani 50 FPS, a potom tady jako druhý graf máme vyhlazování 4x, kde vidíte, že to ty minimální hodnoty jsou alespoň 50 FPS, takže je to stabilních 50 FPS celkově skoro, a sice to trošku ještě bude muset poladit, aby to bylo stabilních 60 FPS, ale to si myslíme, že to už nebude zas takový problém. Doteďka jsme všechno testovali nepřetaktovaný, ale nyní tu můžete vidět i pro porovnání, je na tom krásně vidět to, že opravdu procesory to teďko nebrzdějí, teď už to brzdí jenom grafická karta, tak tu můžete vidět, že fialově je označená grafická karta GTX 970, která je přetaktovaná, konkrétně se jedná o přetaktování jádra na 1675 MHz a paměti na 3995 MHz. V prvním případě je tam nárůst asi 5 FPS a v druhém případě, čili v první případ byl vyhlazování 8x, druhý případ je vyhlazování 4x, tak to můžete vidět už dokonce nárůst o nějakých 8-7 FPS, což
průměr 59 fps v benchmarku, to si myslím, že už je hodně dobrý a to klidně s takovýmhle nastavením potom můžeme natáčet, takže myslím si, že když si nataktujeme ty grafiky, tak to klidně v pohodě půjde s tím nastavením hrát. S lepšími grafickými kartami by to samozřejmě ty výkony byly lepší, protože to už trošku naráží na limity našich grafických karet, ale každopádně lepší grafické karty si myslím, že už není zas taková potřeba, protože to už je opravdu třeba Titan nebo 980, popřípadě 980 Ti a potom už by to bylo takový, že bychom měli třeba s vyhazováním 8x, bychom sice měli třeba stabilní 60 fps, ale i tak si myslím, že to je opravdu libový, protože když se podíváte na ten benchmark GTA 5 v tím vyhazováním 4x, tak když se nataktujeme trošičku tu grafiku, tak vidíte, že to může být těch stabilních 60 fps. Sice jak už jsme říkali, tak bohužel tadyhle v tom herním benchmarku GTA 5 nemáme vidět porovnání s těma staršíma procesorama, ale jenom pro takový zhruba porovnání tadyhle jak máme to score nebo ty FPSka v tom testu s vyhazováním 4x, tak já jsem s takovou plynulostí zhruba hrál s tím starším procesorem, samozřejmě s vyhazováním 4x, ale měl jsem snížený stíny, nějaký post efekty a takovýhle, takže jako i z ohledu tohohle z toho, tam ten nárůst by byl asi slušný. Já si myslím, že s těma staršíma procákama s takovýmhle nastavení a 4x vyhazování bychom asi měli takových možná 40 FPSek. Největší nárůst byl ale stejně u renderingu, protože tam to ten procesor využívá opravdu hodně, zvlášť když nám nefunguje CUDA rendering, ale to se snad nějak časem pořeší, nebo to Adobe pořeší, to se uvidí. Každopádně celkově jsme s tím výkonem spokojeni a celkově se můžete těšit i na mnohem kvalitnější záběry z her, plynulejší a tak dále. Takže toto by bylo pro tohle video opravdu všechno, ukázali jsme si vlastně zapojení a test z těch všech věcí, což jsou ramky, procesor a základní deska, kterou jsme si teďka nově koupili. Doufejme, že nám to bude všechno dobře sloužit, protože přece to nebyla úplně levná investice a snad bude to opravdu hodně znát i na těch videích celkově s plynulostí a jsme na to zvědaví všechno, jak nám to bude dobře sloužit a tak dále. Věříme, že opravdu že to bude všechno úplně v pořádku, protože co jsme viděli testy na internetu a takhle všechno a co jsme vlastně dělali taky, tak jako ten výkon je úplně ultra mega libovej, takže to bude úplně všechno libový. To jo, ty kraso. OK, takže se s vámi loučíme a jdeme rychle hrát. Dobře, takže vohnete toto video lajkem, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, pokud ještě nemáte, napište nám do komentářů třeba, pokud si budete taky kupovat nějakou podobnou sestavu. Takže my už se s vámi tedy opravdu loučíme a bude se nás těšit do dalších videí. Adios. Čau.